volá radar. Slyším. Dejte mi zprávu hned, jak je zachytíte, ano? Ano. Tady 9 Charlie 351. Volám Dumbo Victor. Nemohu se dál udržet ve vzduchu. Už jste nás lokalizovali. Ne, jste moc daleko. Udržuj spojení. Přistaneme. Prosím pozor, přistáváme. Prosím pozor, přistáváme. Zachovejte klid, prosím. Natáhněte si záchranné vesty. Bude lepší, když si odložíte. Takhle přes hlavu. Tony, honem, navleč si to. Počkej, až to budeš vyprávět doma. A teď si opři hlavu o kolena. Tak, dobře.